Včera jste odvedli skvělou práci, Ennio. Ubení škůdců je vždy uklidňující věc. Díky, pane. Chlapci, mám pro vás dneska speciální úkol. Potřeboval bych vybrat výpalné Service Station v čínské čtvrti. Chtěl bych jim určitý podíl odpustit, protože mají pro mě opravené auto. Hlavně bacha na čínský huby. Po konfliktu s Irčanama bude lepší, když si zajdete rovnou k Aldovi. Nazdar. Čau, Aldo. Potřebovali bychom nějaké zbraně, doplnit munici, proklínout duši. Jasně, koukal jsem na ty zázraky, co si sem přivez. Na dalším dělám. Děkujeme, Aldo. Zatím. Co vůbec vy dovolenkáři? Zase se dostáváme do nějaké akce po té době. Já byl v Camel City. To úžasný kuřivo. To byste mi ani nevěřili. Jen jsem si všechno a skoro už vykouřil. Uvidíme. Třeba se Staruš rozhodne pro nějaký kšefty. Jediné, co mi chybělo, byla Julie. Bylo to těžkých pár měsíců. No jo, vidíš to. A kdy si ji vezmeš? Myslím, že je čas. Jo, pokud mě neustřelej prdel, tak je čas na to. Pozor! Vole. Kreténe! Hovado! Nemůže pozor! Pozor, uhněte! Kreténe! Prahu! Tak to obejdeme. Neobtěžujte mě. Tady je ten zasranej tunel až do Číny, nebo co? Už to tak vypadá. Proč? Vždyť jsou hluchý. Jeden z nich nám bude rozumět a sesype se na nás celá čtvrť. Jasně, tak od čeho máme kvéry? Sorry, ale 4 proti stovkám, neli tisícům, je kurva rozdíl. Tak buďte ticho oba. Thank you.
A zdravím. Vy musíte být od pana Peponeho. Zrovna jsme to dokončili. Můžete si v pořádku odjet. Peníze máme mimochodem připravené. Zdraví pánové, já myslím, že vy nemíte co dělat. Snad vy nechtít mít problém. Vybít peníze? Co takhle peníze dát a nemít problém? Hele, otevři oči, vypadni a já budu dělat, že jsem tě nikdy neviděl. Tak ty si dovolit hodně. Víš ty co? Naser si. Ne! Pomoc, kde jste, kreténi! Co se děje? Kurva, myslím, že máme problém. Do prdele! Oh, do prdele! Do prdele! Tady někdo chcí! Cejčím tady krém! Cejčím tady krém! Tady někde je! Kam se jen poděl? Do prdele! Však já tě nejde! Cejčím tady krém! Kurva, myslím, že máme problém. Tady někdo chcí, stejně umřeš. Cejčím tady krev. Tady někdo umře. Teď si to rozdáme jako muž. Pošli mi na Yeah.
hovado! Pozor! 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 Hovado! Hajzlu, chlapi. Co se děje? Přepadli nás Číňani, co asi? Kurva, tak aspoň, že žijete. Málem ne. Dva proti tisícům a dali jste to Vili. Prosím. Ennio, díky bohu. Vili měl nehodu a nemůže nastoupit do ringu. Vili měl nehodu? Je v pohodě? Je jenom trochu kulhá, ale na zápas to není. Potřebujeme tě tady. Ale... já nejsem boxer. Určitě se zrval v životě víc jak my. No prostě doráž. Pepone je na večerku se starostou. To, že měl Vili nehodu, nemusí vědět. Jsou v tom velký prachy. Tak dobře.